připravený. Když během meditace moc víc. Máš tam vodu, výborně, ve Vietnamu. Tam ještě, tam se nedá pít z kohoutku, viď? Já když jsem byl ve Vietnamu, tak taky balená voda, převařovaná. Netroufnul by si to. Ah, to je krásně, tady je krásně. Hele, Kikina je ready, takže internet by nám měl běžet. Diváci taky, všechny vás tady vítáme a zdravíme v tomto rozhovoru. Někteří z vás už víte, že navazujeme tady s buddhistickým mnichem českého původu, Saranou, na náš první rozhovor, který jsme pro vás připravili. My jsme v tom rozhovoru na začátku meditovali a vás to tak oslovilo některé, že jste mě psali s přáním, aby jsme udělali pokračování. Tak, a proto jsme dneska tady. Takže vítáme vás v tomto, řeknu, předvánočním období, možná pro některé z vás v období plném schonu, stresu, ještě vytváření nějakých výsledků, výkonu a v době, kdy si chceme trochu odpočinout, hledáme tu cestu vnitřního klidu, o kterém se všude píše, protože Vánoce v tom možná reklamním balíčku jsou plné hezkých sloganů, ale ve finále se zastavíme třeba až na konci prosince a jenom se tak potom díváme zpět a říkáme si, já jsem vůbec neměla čas si kloně popovídat se svojí mámou. Nebo někteří říkají, ty moje děti, pořád nějaký dárky, jezdili jsme po známých a já vůbec nevím, jak se mají. A takže tady máme příležitost společně teďka v tomto období se vyklidnit, dopřát si něco možná nového, pokud nemeditujete, tak jste zváni, protože můžete něco ochutnat, něco okusit nového. A pokud už meditujete, tak to pro vás bude takové příjemné posezení se mnou tady a společně také s mnichem Saranou. Jenom v úvodu, pokud mého hosta neznáte, tak Sarana působil a dneska učí v různých částech světa. Teďka je ve Vietnamu, vydává se do Ameriky. Myslím si, že naposled si povídal, že to je nějakých 30 zemí světa, kde ty si prováděl své učení, Sarano. Mám žáky v 30 zemích světa. Sám jsem navštívil minimálně tak 10 až 20 zemí určitě. Už to nepočítám. A vy, co se budete zajímat dál, tak já jsem vám dal odkazy pod toto video. Můžete Saranu sledovat v jeho skupině na Facebooku. Já sám tam sem a občas mrkám, co vysílá, takže se tam přidejte. Pokud vás to láká, tak také Sarana pořádá od 5. do 14. ledna meditace online, takže se budete moci zapojit. Já si myslím, že se to dozvíte právě v té skupině na Facebooku a případně také můžete napsat přímo e-mail. Já jsem vám dal i e-mailovou adresu tady se svolením Sarany, takže pokud vás něco bude zajímat dál, třeba budete hloubat a budete zvědaví a budete chtít něco zjistit o buddhismu nebo o tom třeba, jak jít tou cestou toho vnitřního klidu, chcete se něco dozvědět třeba o kamě, kamma si říkal minule, že se to správně říká o karmě česky a dalších záležitostech, tak mu můžete napsat a spojit se s ním. Sarana byl tak laskavý, že i věnoval audioknihy zdarma, takže můžete se podívat, pokud vás to zajímá, a poslechnout si něco právě o odkazu Siddharthy Gautamiho, neboli Buddhy. Já sám jsem si poslechl některé části, je to moc hezký a myslím si, že tam máte také co najít. Takže vítej tady mezi námi, díky, že jsi udělal čas, díky, že se takhle věnuješ v tomto období těmto záležitostem a že se s námi dělíš, Sarano. Rádo se děje. V neposlední řadě, než se pustíme dneska do té společné meditace, tak pokud vás také zajímá tvorba moje, tak víte, že je k dostání kniha Vědma Zdálie. Já jsem vám dal odkaz také dolů po toto video. Tyto rozhovory jsou pro vás zdarma, dělám to rád a pokud chcete podpořit moji tvorbu a zároveň se i třeba obohatit, tak budu rád, když si knihu pořídíte. No a co nás dneska čeká? Dneska nás tady čeká zmíněná meditace. My tady společně budeme, přátelé, meditovat 20 minut pod vedením Sarany. My jsme si minule dali 10 minut, takže teďka se můžeme tak jemně uvolnit a sledovat dál tu naši duši a mysl, co to dělá, když se vydáme na trošku delší pouť.
A jak říkám, je to, jako byste byli v cukrárně. Nemusíte ochutnat všechno a zkusit všechno. Stačí, když si třeba dáte jeden zákusek, vychutnáte si ho v klidu, dáte si k tomu čaj a pak se rozhodnete, jakou cestou chcete jít. Takže pokud se tady opravdu prvně na meditaci, vítejte. Já tady dám plnou důvěru Saránovi, který nás povede. Já budu meditovat společně s vámi. Děkuju moc za to, že jste laskaví, vnímaví, že si dovolíte vytvořit prostor a že teďka právě do svého srdce pozvete jemná slova pod vedením mnicha Sarány. Dvacet minut není vůbec špatný a můžeme udělat něco velice zajímavého. Některý to odradí a některý to asi velice potěší, tak schválně to navrhnu. My jsme se nedomlouvali o tom, jak konkrétně budeme meditovat, a takže to mě dává trošku prostor k tomuhle úvodu. A rozhodně milující laskavost je skvělá a rozhodně bych ji rád zakomponoval, ale my bychom mohli k té meditaci na milující laskavost přidat velice zajímavou přípravnou praxi, a to je meditace na smrt. Jak říkám, některý to rozhodně odradí, ale určitě to některý velice potěší. Ty, který to odradí, tak těm doporučuju si se víc podívat na to, jakým způsobem chápou přirozenost svého těla a svý mysli a jakým způsobem nahlíží na trvalost toho, co mají, na spolehlivost toho, co mají. No a taky na trvalost a spolehlivost ostatních a toho, co ostatní mají. Spíše než odmítat smrt, stojí za to se na ní připravit. Takže až přijde, tak budeme připraveni. Buddha říká, že ten, kdo nemedituje na smrt, tak je jako ten, který po cestě jde, uvidí hada, nechá se kousnout a zemře. Ten, který medituje na smrt, jde po cestě, uvidí hada, vezme ho klackem a odhodí vedle a jde dál. Co to je ten had? To je to nebezpečí nepříjemného konce tohohle z toho života. No a u nás, že jo, věříme i v další život, takže v tom chápání toho znovuzrozování nebo toho dalšího života, tak je nebezpečí, že ten člověk v tom dalším životě se zrodí do světa utrpení. Takže ten had, to je to nebezpečí. No a ten člověk, který medituje na smrt, tak může odhodit tohle nebezpečí toho, že v poslední chvíli tohohle z toho života se nebude mít dobře nebo že bude mít strach. No a taky, že by mohl v příštím životě prožívat další utrpení nebo dokonce větší. Takže meditace na smrt je jedna z nejoblíbenějších meditačních technik Buddhy. Buddha dokonce říkal, že meditace na smrt je jednou z druhů meditací, která je zkratkou. Ti, kdo meditují na smrt, můžou přímo dosáhnout osvícení. Že to je opravdu velice mocná, hluboká a velice efektivní meditace. A pokud to se mnou zkusíte, tak se těším, že se vám bude dařit. Způsob, jakým učím meditaci na smrt, je postupný, ale zároveň je jistý. Takže je to pomalu, ale jistě. A místo toho, aby jsme hned se soustředili na smrt teď a tady, tak se budeme soustředit na to, jak
my přistupujeme ke smrti v budoucnosti. A tudíž ten začátek té meditace je, možná byste řekli, šílený. Protože my budeme se koukat na svůj přítomný přístup k tomu, že bychom zemřeli za 200 let. No to přece nezemřu za 200 let. No a co když jo? No a jde o to si vzít takovou laťku, se kterou budete velice pravděpodobně spokojený. Takže pokud by vám nestačilo 200, tak pokud budete meditovat někdy třeba jinde nebo jindy sami, tak si můžete tu laťku dát dál. Zatím jsem nepotkal nikoho, kdo by měl problém s tím, že by zemřel za 200 let od teď, ale pokud byste s tím problém měli, tak si tu laťku můžete dát dál, třeba na 500, nebo 1000, nebo na 10 000. Vůbec to nevadí. A postupně my tu laťku, že jo, přesouváme až do teď. Takže to je, jak my budeme na tom pracovat. No a jakmile tu laťku budeme mít teď, tak pak jsou dva způsoby, tak pak skutečně začíná ta pravá meditace na smrt. Takže to posouvání té laťky je jenom příprava. Jakmile jsme v teď, tak pak máme dva způsoby meditace na smrt. Jeden je pozitivní, jeden je negativní. Oba dva jsou správně, my si můžeme vybrat. Negativní je, možná zemřu, to je problém. To je strašný problém. Musím s tím teďka něco dělat. Tak to je negativní přístup. Je v pořádku. Pak je pozitivní přístup, který mám trošku radši a čím jsem si, že žáci ho mají taky radši. A to je, možná zemřu brzo, ale teď jsem ještě živej. Teď jsem ještě živej. Teď ještě můžu něco dělat. Teď, v tenhle moment, můžu pracovat na svý mysli tak, aby byla šťastná, aby přinášela klid, moudrost, radost sobě i ostatním. Takže to je pozitivní přístup. No a my dneska zkusíme ten pozitivní přístup. A ten pozitivní přístup nás převede na meditaci na milující laskavost. Tak si můžeme sednout do příjemné meditační polohy. Buddha vždy, když instruoval meditaci, tak zmínil, že je třeba mít narovnaný záda. Proto se nedoporučuje, aby jsme se o něco opírali. No ale samozřejmě, pokud jste nemocný nebo máte nějaký potíže se zádama, tak se můžete opírat. A je to úplně v pořádku. V jakýkoliv poloze je možný dosáhnout hlubokého soustředění a hluboké moudrosti. Ale samozřejmě jsou polohy, jsou případy, kdy to soustředění a ta moudrost se dosahuje s větší pravděpodobností anebo s nás pro některý lidi. Jak vidíte, meditace je hrozně složitá věc. Každý to má jinak, každý potřebuje něco jiného, každý má jiný potíže, každý má jiný otázky, jiný přístupy, jiný pociťování. Takže je trošku těžký vysvětlit meditaci všem najednou. Ale možná pro vás bude tahle meditační instrukce inspirací, abyste třeba se přišli podívat za nějakým meditačním učitelem. V České republice máme meditační učitelku, ctihodnou Visuddhi, která má na starosti klášter v Prostějově. Tak můžete si snadno vygooglit jako Karuna Sejvina. Karuna Sejvina. Mají i svoji webovou stránku. Tak tam se můžete rozhodně přijít a určitě se svým soucitem vás povede v meditaci. No a nebo pokud to zvládnete, tak mě můžete navštívit v zahraničí a já vás velice rád taky povedu. No a jak tedy sedíme v příjemné meditační pozice s narovnanýma zádama, zkusme nechat oči otevřené, ale zaměřené dolů na podlahu před sebou.
nebo na cokoliv je přímo před náma dole, nekoukáme se doleva doprava, cvičíme se v takzvaném zdrženlivosti. Můžeme mrkat a pokud nás bolí oči, nebo slzí, nebo nás vyrušuje hmyz, tak samozřejmě můžeme zavřít, nejakkoliv dlouho je třeba. No a pak, jak se cítíme dobře, tak je zase můžeme otevřít. No a tedy s přivřenýma očima, s hlavou trošku skloněnou, trošku poslanou dozadu, s rukama v klíně a opět narovnanýma zádama si můžeme dát první rozhodnutí mysli bezhlasně. Od teď budu 20 minut nehnutě sedět, meditovat na smrt a zářit milující laskavostí. Od teď budu 20 minut nehnutě sedět, meditovat na smrt a zářit milující laskavostí. Od teď budu 20 minut nehnutě sedět, meditovat na smrt a zářit milující laskavostí. No ze začátku, abychom se trošku uklidnili, tak můžeme přijmout tohle tělo, vlastně se ukotvíme v přítomném okamžiku tady a tady, tady a teď. Přijetím proměnlivosti a tíhy v našich svalech a šlachách. Takže se podíváme na vrcholek hlavy, nemusíme ho cítit nebo jakkoliv vidět. Stačí jenom přijmout, ano, na vrcholku hlavy je šlachovitá blána, no a ta má nějakou tíhu, no a s časem se mění. Tak to přijmeme. No a můžeme pokračovat na čelo, tam je sval a zase přijímáme. Ten sval na čele má nějakou tíhu a s časem se mění. No a tímto způsobem pokračujeme na oči, nos, rty, bradu, tváře, uši, zadní stranu hlavy, přijímáme tíhu proměnlivost ve všech svalech a šlachách po celé hlavě. Pokračujeme na krk, ramena, paže, lokty, předloktí, zápěstí, dlaně, prsty u rukou, konečky prstů u rukou, hruď, břicho, záda, přijímáme tíhu proměnlivost ve všech svalech a šlachách po celé horní části těla. Pokračujeme na hýždě, stehna, kolena, lítka, paty, nárty,
ty chodidla, prsty u nohou, konečky prstů u nohou, přijímáme tíhu proměnlivost ve všech svalech a šlachách po celém těle. No a můžeme přijmout proměnlivost ve všech částech, zcela po celém těle. Dáváme tělu svobodu, aby bylo, jaké je. No a jak dáváme tělu svobodu, aby bylo, jaké je, sami dosahujeme svobody od obav ohledně těla. Užívejme této svobody, pozorujme tento klid. No a jestliže se nám podařilo se upevnit v klidu, můžeme si uvědomit, že je možné, že za 200 let zemřeme. Kdyby někdo, komu věříte, kdo už předpověděl smrt mnoha a mnoha lidem a vždycky měl pravdu, přišel by za vámi a řekl, vím, vidím, za 200 let zemřeš. Je to možné. Není to moc pravděpodobné, ale je to možné, že zemřeme za 200 let. To znamená, po 200 let budeme žít, no a za 200 let zemřeme. Nikoliv za 201 nebo díl, nikoliv 3. Ta možnost je velice malá, ale je. Jak k ní přistupuji? Tak nejdřív si uvědomím, co to je smrt. Smrt je, když zanechám toto tělo, zanechám všechno, co mám, rodinu, co jsem vydělal, co jsem nazbíral, dům, auto, pokud mám, všechny svoje znalosti, schopnosti, tituly, certifikáty, svoje přátelé, svůj úspěch a i neúspěch, všechny svoje zkušenosti, svoje vzpomínky, všechno, co mám rád i co nemám rád. Když zemřu, je to všechno pryč.
Podle buddhistické filozofie se pak rodím jinde na základě činů, které jsem vykonal v tomto nebo v minulých životech. No a nebo se nerodíte vůbec. To v tenhle moment není součástí této praxe. No a v ten moment tedy, kdy zemřu, všeho zanechává. Úplně všeho. Jak k tomu přistupuji? Je to pro mě v pořádku? Měl bych z toho radost? Bylo by mi to jedno? Měl bych strach? Nesouhlasil bych? Byl bych rozněvaný? Jak k tomu přistupuji? Či je tohle možné? No a posuneme se dál. Tady budu vždy předpokládat, že nějakým způsobem jsme s tím zadobře. Pokud s tím nebudete zadobře, tak to není dobrý a bude potřeba skontaktovat meditačního učitele a požádat o další radu. Pokračujeme tedy s předpokladem, že je to fajn za 200 let zemřít, na 180. Co kdybych zemřel za 180 let? Jak k tomu přistupuji? Všechno ztratím, nic si nemůžu nechat. Přátelé, rodinu, zkušenosti, znalosti, paměť. A pokračujeme na 160. Sto čtyřicet. 120. 100. 90. 80. 70. 60. 60. Tak to postupně snižujeme, protože chceme najít ten bod toho, kde už to není fajn. Takže bych vás rád povzbudil, abyste opravdu šli dovnitř svý mysli, svýho přístupu a koukali, jestli je to opravdu v pohodě. Za takovou dobu zemří. 60. 50, 40, 30, 20, co kdybych zemřel za 10 let? Jsem s tím teď? Za dobře? Jsem připraven zemřít za 10 let? Zanechat všechno? Tady předpokládejme, že se s tím nedá vůbec nic dělat. Zemřel bych tedy buď s radostí v klidu, no a nebo s úzkostlivostí, strachem, rozhněvaný, nespokojený. Máme tyto dvě možnosti. Za 8 let,
v roce 2031. A co kdybych zemřel v roce 2029? Jsem připraven? V 2027. V 2026. V 2025. Za 12 měsíců za 10 měsíců v srpnu 2024 jsem připraven tehdy zemřít, kdyby to jinak nešlo a tak se muselo stát. Za 8 měsíců v červnu 2024 jsem připraven. Za 6 měsíců v dubnu příští rok. V březnu příští rok. Únoru příští rok. V lednu příští rok. Za 4 týdny. Za 3 týdny. 14. prosince 2023. Jsem připraven? Za týden. Za 5 dní. Za 3 dny, pozítří, zítra, za 10 hodin od teď. Za 8 hodin. Za 6 hodin. Za 4 hodiny. Za 2 hodiny. Jsem připraven zemřít za hodinu od teď, pokud by to vůbec nešlo jinak a taková by byla přirozenost, že zemřu. Jsem připraven zemřít za 45 minut od teď, za 30 minut, za 15 minut, za 10 minut, za 5 minut, za 3 minuty, za 2.
za minutu. Jsem připraven zemřít za 30 sekund od teď. Smrt nečeká. Jsem připraven zemřít následující nádech či následující výdech. Pouštím smrt. Smrt přijde, až přijde. Pokud je to smrt, která přijde, aniž bychom s tím mohli cokoliv dělat, no tak to je smrt, se kterou nic neuděláme. Samozřejmě se staráme o toto tělo, o tuto mysl, staráme se o své zdraví, bereme léky, cvičíme, děláme všechno pro to, aby náš život byl dlouhý, šťastný, zdravý. Ale někdy to nestačí a smrt přijde. Přijímám to, že může přijít smrt, příští nádech či příští výdech. Nyní nám vypršel čas na toto sezení, ale ještě ho prodloužíme o 5 minut a podíváme se na řešení. Ano, je to pravda, se smrtí nic neudělá, ale teď ještě žiji. Teď žiji. Tento moment je úplně můj. Mám nad ním úplnou moc. Je můj. Mám ho. A můžu si s tímto momentem dělat úplně, co chci. No a tedy se rozhoduji tento moment, který ještě má, který je úplně můj. Rozhoduji se tento moment použít, abych byl šťastný a abych napomohl štěstí ostatní. A tedy celým svým srdcem, celou svou myslí přeji, dávám svolení, otevírám. Kéž jsou všechny bytosti, včetně mě, v klidu.
nyní, protože nám vypršel čas na toto sezení, i těch dalších 5 minut na milující laskavost si můžeme dát poslední rozhodnutí v mysli bezhlasně. Odteď budu neustále všímavý a zářit milující laskavostí. Odteď budu neustále všímavý a zářit milující laskavostí. Odteď budu neustále všímavý a zářit milující laskavostí. A s tím rozhodnutím můžeme pomaloučku všímavě změnit způsob svého sezení. Pomaloučku měníme, aby jsme si neublížili. No a po delší meditaci, jako byla tato, proto aby se nám opět oživily nohy, aby jsme se vrátili do aktivního stavu tohoto těla, si můžeme dát ještě minutku klidu, ve které opět zůstaneme bez hnutí a jen přijímáme, cokoliv mysl dělá. Výborný. Tak jaký to bylo? Tak nám napište, jak se cítíte. Pokud někdo se s námi vydal do této meditace a je to jeho první zkušenost, tak nám také napište, jak se cítíte. Třeba, co jste prožívali, jak to vnímali. A můžete být zcela otevření. Jo? Toto není vysílání pro to, abyste třeba dělali dojem na druhé. Je to spíš o tom sdílet, co se vám opravdu dělo. Možná vám to přišlo i trapné a zvláštní, tak to také napište, to je v pořádku. A já ti moc děkuju, Sarano, za tvé krásné vedení této meditace, tohoto sezení, této praxe. A já to takhle nechám vyplynout, nebudu toho příliš říkat. My se Saranou ještě natočíme pro vás jeden takový rozhovor, kde mu položím otázky, které nás zajímají teďka před koncem roku.
třeba jak se odpoutat od těch vnějších atributů a další otázky a třeba právě na ten strach a to, co mi píšete, takže můžete se podívat. A premiéra je tady na YouTube, pokud už bylo odvysíláno, tak máte odkaz pod videem. A pokud vás zajímá více, tak se spojte se Saranou, já jsem vám dal odkaz dolů po toto video, můžete pokračovat, srdečně vás zvu, já se možná také konec konců uvidím se Saranou ve Vietnamu, ještě se uvidí, jak to budeme mít časově. A vy se můžete propojit i na dálku, nemusíte jezdit do světa, můžete sledovat ve skupině Sarany, anebo také se za ním vypravit, to už záleží, jaké jsou vaše možnosti. A také najdete audioknihu namluvenou od Sarany, je to vyprávění o odkazu Buddhy. A v neposlední řadě tam najdete odkaz na knihu Vědma z Dálie. Pokud se chcete začíst, tak jsem to pro vás napsal, je to vytisknuté. A těším se na vaše zpětné vazby. Všem vám moc děkuju za sdílení. Pokud chcete dopřát doušek klidu lidem kolem sebe v této době, tak sdílejte, moc děkujeme. A za všechny komentáře děkujeme, děkujeme za odběr a těšíme se na vás v dalším rozhovoru se Saranou. Sarano, rád by si něco ještě doplnil? Rozhodně bych doplnil, že tahle meditace může způsobit různé emoce a zároveň je velice nebezpečná. Takže pokud máte pocit, že se s vámi dělo něco, co jsem nezmínil, já jsem vlastně nezmínil vůbec nic, co by se s vámi mohlo dít, takže takže pokud máte pocit, že se s vámi dělo něco zvláštního, divného, něco, co není úplně normální, tak budu velice rád, a pokud se mi ozvete na mém e-mailu monksarana@gmail.com, mělo by to být taky k dispozici pod tímto videem, jakožto popis, v tom popisu. A pokusím se vás buď zastavit v meditaci, což taky někdy je řešení, dočasně, ale je to řešení, a nebo vás nasměrovat tak, abyste měli úspěch a abyste z téhle praxe měli pokrok v soustředění, v moudrosti, ve zdraví, vlastní mysli, no a samozřejmě se vyhli jakýmukoliv nebezpečí. Díky za to doplnění. Já se ještě dovolím také k závěru. A vy, co cestujete Asií nebo východem nebo buddhistickými zeměmi, tak jste se asi setkali s otázkou na smrt. Je to mimochodem i součástí knihy Života a smrti, o tom počeho, mám pocit, takové stěžejní téma. A mě ze začátku to velmi překvapilo z toho evropského, nebo z toho europásma, když jsem dorazil do Nepálu a lidé se mě ptali právě na moji smrt, tak já jsem z toho byl velmi překvapený. A největším překvapením pro mě byla hra dětí a oni hráli hru, kde se všichni smáli, já jsem to myslím, že zmiňoval v nějakém videu, a řechtali se o tucha kuchu a já jsem se zeptal lámy, proč se tak smějí, a on řekl, no povídají si o smrti a o té svojí především. A já jsem, to bylo jako když si u nás děti hrají fotbal, tak bylo to velmi hezké sledovat, s jakou odevzdaností a radostí mluví o něčem, co my potkáváme vyloženě ve zpravodajství různých televizí a v různých portálech a vidíme takové vždycky zemřela tolikle mrtvých, pozor, jo, tahle nákaza, tohle, sčítáme to, jo, je tady tohle, zachráníme se všichni, udělejme toto. A mě to velmi překvapilo, ten přístup. Nehodnotím, který je správný a který špatný. Nechával jsem to na sebe působit. A tato meditace pro mě byla velmi příjemná a hezká. Takže děkuju ještě jednou. Určitě se do ní ještě někdy podívám a pohroužím. A vám všem opravdu děkujeme za sdílení vašich pocitů.
a za to, když dopřejete třeba lidem kolem sebe, aby si mohli to v cukrárně toto ochutnat, nemusí sníst celý dort, možná video zavřou, možná jenom kouknou na pár minut, nicméně ta příležitost tady je. Za to vám děkujeme a propojte se dál se Saranou, pokud vás to láká. Těšíme se na vás příště, děkujeme za přízeň, moc vám děkuju za vaši přízeň, opravdu si ji vážím, považuji si ji každý den a vám přeju vše dobré. Opatrujme se. Mějte se hezky, ahoj.